Tak zdraví všechny fandy mých review. Dneska tady máme teda specialitku, kterou jste si všechny ohlasovali. Chtěli jste to vidět, tak to tady máte. Máme tady DeLorean, vlastně dalo by se říct, že je to stroj času v podobě auta z návratu do budoucnosti číslo 2. Protože možná si to nikdo z vás neuvědomuje, ale v každém díle ten DeLorean zažil menší upgrade a v každém díle vypadal trochu jinak. Takže nejdříve se podíváme na krabici. Vzhledem k tomu, že tohle vydává Japonci, tak tady je opět vidět rýže. A vlastně pouze Back to the Future 2 je anglicky. A tady pak máte anglicky DeLorean Time Machine. Další rejže. A tady obrovský nápis. Že je to kovový model DeLoreanu z druhého dílu. Ano, je to tak, je to opravdu kovový model. A teď už se podíváme na něj dovnitř. Takže nejdřív se podíváme, v čem se liší od svých předchůdců z prvního dílu a z dílu třetího. Takže největší rozdíl v tom je, že má tady vlastně nové spalování. Tohle je tady vyndat. A je tam opravdu miniaturním nápisem úplně. Tady to snad i na té kameře nebude vidět. Asi ne, opravdu ne. Je tam napsáno... A že by? Je tam napsáno Mr. Fusion, což je, nevím jak to překládali, pan palivo, pan pohon. Každopádně tuším, že už jsem to dlouho neviděl ten druhý díl, ale tuším, že tam jezdil DeLorean už na něco jiného, na odpadky. Tuším, že tam doktor naházel odpadky a to bylo jako jeho palivo. Každopádně prodělal upgrade paliva. Na rozdíl od svého protižku, teda z prvního dílu, má teda ten zadek trošku jiný. A pokud by se jednalo teda o třetí DeLorean, vlastně z třetího filmu, tak ten má zase upgradeovaný tady motor, má tady nějaký ty blbince z Divokého západu namontovaný. Takže na značce má napsáno Outa Time, Kalifornia. A opravdu je celý z kovu. A má gumové pneumatiky jako japonský transformeři. A co se kouknete na tohle, tak tohle to jsou opravdu luxusní detaily. Ty už samozřejmě nejsou z kovu, ty jsou z umělých hmoty tam naplácaný. Mě zajímalo, jak by tohle udělali z kovu. To jsou opravdu, opravdu krásné detaily. Wow. Ano, dveře jdou otevírat a tady vidíme klasické ovládání auta, nebudu říkat tohle volant, tohle řadicí páka, to sami všichni vidíte. Dveře jdou samozřejmě otevřít na obou stranách. No, má to tam opravdu hodně detailů, je tam je to fakt pěkně propracované. Předek auta. Tady vidíte, že má
Jestli slyšíte štěkání, tak to se můj pes zbláznil. To si nevšímejte. Předek auta, jak vidíte, tak tady má vlastně za sklem vidět opět další dráty a tedy, jak byl vlastně upgradovaný nástroj času. A jak vidíte, tak ten DeLorean je tady napíchlej na tom podstavci a tuším, že z toho nejde normálně sundat. Že bych ho tady musel očroubovat. A do toho se mi nechce, proč bych ho měl očroubovávat. Možná maximálně, abyste viděli jeho spodek. Ale opravdu se mi to nechce dělat teďko. Takže já myslím, že takhle vám review na ní stačí. Že i takhle jsme si ukázali dost detailů a je vědět, že je to auto opravdu propracované, akorát pro ty, co si opravdu chtí třeba vystavit a už s ním nehejbat. A bojí se, že by tohle ztratili, tak doporučuji to tam přilepit, protože to tam opravdu tam skoro nedrží. A vlastně ten DeLorean přišel takhle zabalený bez pana paliva a říkám do prdele, tady něco chybí. A já to pak otočím. A tady je opravdu takový miniaturní pytlíček přilepený. A když jsem ho rozbalil, tak v tom bylo tohle. A opravdu nikde to nebylo napsané, že by to tam mělo být a kde to je. Takže to, kdybyste si koupili tohle auto a hledali pana palivo, tak je tam dole připlácají malinkatý pytlíčku. Takže tohle to je stroj času DeLorean z návratu do budoucnosti 2. Opravdu klasického filmu a opravdu tato trilogie je opravdu luxusní, je to ty pro ty, co to neviděli, to snad tady není nikdo, tak já o tom už ani nebudu mluvit. Ty, co to neviděli, tak se musí stydět a musí na to podívat. Že pokud se napletu, tak to pořád dávají v televizi a je to dostupný i na DVDčku a prostě všude. Takže to by bylo z mojí strany všechno a já se na vás těším někdy u dalšího review.